Takže jo, takže ahoj, já... Sakra, mi to laglo. Takže ahoj, já vás jmenuje Max a vítám vás tady na Skyblocku, jsem tady opět s Čuňasem. Čau. A s Lízatkem.cz. Ahoj. A teda rozhodli jsme se, že natočíme Skyblock, jelikož je to má první série, kterou tam mám na mém kanále. Jste blázni. No, první jsme blázni, máme taky schodil. A to je jedno, když máme spawn point tady. Protože to je Co to je? série, kterou mám na mém Co to kanále. Co to je? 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 Jste se vy uchyláci. Hej, dobrý, dost. Jako musíme taky začít. Tak, klid jo. A teda je to taky má první série, kterou mám na kanále a teda rád bych si ji znova užil. Takže hostuje to tady Čuňas. Jo, ne! Teda budeme normálně pokračovat a budeme hrát teda. Já doufám, že ta série bude co nejdelší. No já radši nic nebudu dělat, protože vím, že Čuňas přijde a schodí mě. Já se nemůžu oživit. Nemůžeš. Ne. Tak to vás blbý. Tak na mě spadlo jedno dřevo. Já jsem umřel na do smrti. Ty se portí, ne? Když se nemůžu oživit. Mám 90 FPS, jo. Tak to A vás... co točím? Já Já mám... to budu muset asi vypnout. Jo, já mám 60 FPS, jo. Já to budu muset asi vypnout, kluci. Ne. Jo. Když dáš jenom správce úloh, tak by to mělo začít zase fungovat. Jo, no. Správce co? Úloh, ne. Ty neznáš správce úloh? Znám. Jo, máme saplingy 2. A je mám. Čorko, ty jsi měl ukrát. Já mám taky jeden. Ne, doufám, Já že mám se dva. nepustí. Už to jde? Ne. To je fakt dobrý tohle. To jako máme točit znova, jo. Ne, tak se sekněte. Já to budu hned zapnu, že? No, tak počkej, tak normálně to toč, já budu pokračovat. Tak normálně to vypni, já budu pokračovat dál. Já taky. Tak můžete vidět moje Vares menu. Jak můžete tady vidět Craft Elites, je to na whitelist, takže můžete zkoušet se dostat, nedostanete. Můžete vidět, je to normálně přes LAN. To mě tak sere. Počkejte Jo. chvíli, kluci. Tak, koncovka. Okay. 58297. Jsem tady. Jsem tu. Tak já taky, takže. Hodě? Au. Nezapínal si podvádění, ne? Ne. Jsem něco musel vyřešit, takže. Jo, že točíš, ne? No, ne, já tady mám ceduli na dveřích, jakože točím, ale. Nebo proč to dorovnáváš? Protože oni si asi neuvědomili, že já tady kurňa točím. Kdo si neuvědomil, že točí? No, To je lízátko. jo, jsem lízátko. Počkej, ty už si dělal krafťák, tak já. On je líza. Já nic nemám. Macha. No tak by si měl začít. A jako Já udělám. co? Já nevím, třeba tady srovnat půdu se zemí. Ne, nesrovnáme to celý, já tady musím dělat kobo generátor. No teď jo. Tak se vezmeš tu hlínu. Ne, tak já to tady ne, jste uchyláci. Nejsme uchyláci. Nábaby. A nemůžu prostě, já to neumím vypípávat. No tak se to Ale naučí. uchyláci nejsou prostý. Jo, uchyláku. No buďky, chod, buzeranta. No ty máš. Jo, No, aha. ty Shit, uchyláku. Hej, proč máme ty věci nad hlavou? to je divný. Macha, uhni. Počkej, tady nic nemůže být, to je všechno ze dřeva, vole. Já budu Macha, první, nejdřív to tady pryč. já budu kopat. No, Lol, tyhle, ty kdyby můžu, ty kdyby ti všechno spadlo, ne, či asi. Macha, osudová chvíle. Osudová chvíle. Wow.
Mám kýbl, takže mi to nedávíte pryč, jo, mám kýbl. Mám kýbl. Kde je krumpáč? Čuňasi. Ano, dědo. Kde je krumpáč? Já ho nemám. Já ho taky nemám. Že tam není jako. Já ho mám, ne, si dělám srandu. No tak to je fakt dobrý. Hlavně nenahejte to dřevo na tu lávu. Jo. Jak na to skočíme, to Dopadlo v blbě. Sakra. To mi to sežralo už 2 kobly, tyjo. Já mu jdu fandit. Koukej. Čuňasi. Do toho. Já ty blbečku. Do toho. A proč? To zvládneš, zaplavej si. No určitě. Nebojdu. Tady je dost modro, víš co. Víš černo. Hele kluci, tak zatím, Jo, to je kokos. tady máte a můžete stavět cestu na druhou stranu nebo zvětšovat ostrov spíš. Já jsem nebudu. A lava. Au! Já jsi mi to čorkl. Já ti to dám. Ne, tak se ho ber právě, ber to. Tak To je úchyl, on to spálil. to nevadí. Máš ty brát, co jsem? No, máš brát. Se topím. Hej, tak to mi docela vyhovuje, tady to. Prý ani místo v inventáře mi to nezabírá. Kolik toho máš? 5, 6. Lažík, samý malinko loží se. Mně to jede na krásných 60 fps furt. Tyhle, co tam ten úchyl dělá? Já nevím. On se totiž topí, tam není kyslík. Ty se topíš. Jdi kopat. Můžu kopat. Jsem. Já jsem tady. Se stopil. Já vím. Pepo, vyjeď. Lízátko. Jo, já nejsem Pepa. Pepa je ten druhej. Kokosím. Mám 2 srdíčka. Dobrý. On má kobl, nezabíjej ho. Já bych to stejně chytil. Vyhoď mi ten kobl. Směl si. Kdybych to stejně chytil. tak je to- Jsem sniper, tak pozor na mě. Ty a sniper, jo. Teda tak snajpruješ hovna, vole. No, to je taky pro... Nezabije. Jo. Jo. Jo, dobře, tak to si to tak. Jo. Někdo těží ten kobl. Kde je ten chuj? Kde je ten chuj? Ty úchyláci, ty. Hele, vyrostl nám strom. O, Já vyrobím sekírku. takový stěn. Líza jsem znova. Ne, teď jsem do ně tolik mlátil. Jo, vůbec jo. No tak běž, lízátko, běž těžit ten. Tak jo, ale ať mě tam čuňas nezabíjí. Nebo... Ty běž těžit ten. Já jdu těžit strom, ty běž těžit kobl. Prej, ať ho nezabijím, on mě zabíjí. Ne, sorry. Já jdu těžit To je kolo. chuj. Jo, sapli. Wow, a tenhle ten docela se hezky vygeneroval ten strom, co? Klidně mě zabije, jako mě to nevadí. Kdyby to šlo. Já Jau! nechápu, Počkej, proč ty jsi vypl PvP. Právě že ne, on mě může zabíjet. Ale já to nechápu. Ne, vy debilo! Vy jste debilové. Proč? To dřevo je dole. Tak tam fakt rejdu. Jo, už to jde. Ty jsi kokos. Ale já mám saplík. Já jsem zachránil 2 dřeva z toho. To je fakt dobrý, jako vůbec, jako. Hele, jako vy jste se tady rvali. My, Pepa se tady dopal. Ale už se to nechte. jak těžím kobl s F5. Hej, můžu dát hlínu na podlahu. Ne! Proč ne? Lízátko? Hoď mi ten kobl, co máš, já jdu podstavit ostrov. Postavit ostrov. Podstavit. Bacha. Poslouchej, jo. Wow, Poslouchej. co nebezpečný. Já chytám. Já jsem spálil. Ne, já padám, oh. Shit. Mám to.
Snad mi zítra dojde to tričko. Zastav. Máte jít do kobl? Jo, já mám jeden. No tak to zastav tady dole. Zastav tam tu díru. Jen tam. No dobrý, takhle to ne. Ty jsi kokos. Takže tam nepleť. A teď já jsem byl nahoře, No tak tak jako, ale já se tam těším. jo, ty těšíš nahoru. Prej to byla malá moje smrt. Tak to bylo dobrý jako. No to vůbec nebylo dobrý. Tak jak pro někoho. Prej já to myslím v jiném slova smyslu. No, Ten kobl, dejte mi ještě kobl, máte někdo? Jo, tady je, jsou dva, ty mi stačí. tak jsem Tady ještě to hodíme, já už to vyházel. podstavu, víte. Já už to podstavuju. No. Do řiti, pomoc. To je blbec. Všichni čuměj, ty jo. Pojď jo, potí ruka. Dobrý. Potřebujeme každou hlínu, že jo? Pojď, každou. Do řiti. Pojď do rytě. Dobrý. Skočil jsem. Víte co, já mám pak vytvořím dvojitý kobl generátor. Bude lepší. Ne, ty bobe. Lízátko! No. Kabel! Jinak, já nevím, kdy tohle video vydám. Dneska je teda pondělí 11.3. Takže očekávejte. Já to nevím, vydám dneska, takže. možná v úterý, protože dneska už ode mě video vyšlo. Tak jako já jsem dneska ještě nevydal video, takže já to vydám už dneska. Čuně si ty to taky točíš. Čuně si. Se s náma nebaví. Bavím, já jsem měl vyklad Aha, ekran. ty Nebo příště mě už nezabíje, jo, ty kokosy. Jseš Líza. to točíš. No. Když mě pořád schazuješ dolů, tak to točit Kabel, nemůžu. potřebuji kabel, chápete? No tak si ho natěž, tyjo, já tady těžím taky. No teď jo, já tady stavím ostrov, tyjo. Tady se nedá hrát s elektrikou. Dobrý. Já chci taky kopat. Co na prd? Se vyměňte. No pojď kopat, no. On mi dal krumpat. Víš, jak jsem hodnej? Ne. Jste nejhodnější. Vůbec. Jste nejhodnější, jo? Je to Díky. štědrá, je to štědrá žena. Tady jsem žena. Ano. Zatím ne. Jsi hermafrodit, víš? Ty debile! To mi neříkej ženou. Je vtipný. Hermafrodit. Což dostat. Pepa nemachu, Já že ty nejsem máš Pepa. snajpera. Už si to zapamatuj. Tak neprožívej! Tak jako, ale mě to vadí. Když na to nebudeš upozorňovat, tak diváci si toho nevšimnou. Ne, já Který ti to nevadí. Koukej. A ono ti to pokaží jedno, ale já tě nevádím. To mě skáče. Tak, čuňás. Ano, babi. Maximu, No? Maxi, pojď bitka. A? Pojď bitka. Jo. Nejdu. Tak jo. My tady těžce makáme. Tady, pojď teďka. Dobře, jak chceš. Mám cobblestone, Pepo. Nejde no, jsem obrněnej. Mám obrnu. Tak divný. Bacha! A Těži. nechte se, tyjo. Je, promiň, já Pepu si- to nějak... A to je divný, že já do ní zase nemůžu půjčit a do tebe, jo. Já do Jsem tebe, jo. Jsem Já do VIP. tebe taky, když jsem tě bouknu, ale... Něho to... Já do tebe taky. Tak ty vole.
Hele, hlavně někdo nedávajte pryč tady tu trávu, tu budeme potřebovat, jo. Okay. To je Pepo uhní. Ty demente, já mám všechnu hlínu. Máš jeho. Pepo, ne. Ty jsem tě mlátil. Ne. Ne, ale ty jsi to necítil. Tak, já jsem tady dal hlínu, Uá! No, aby se ta tráva rozmnožila. Ne! Ty jsi idiot. A 12 měli koblestonů v prdeli. Prej málo. Každý Ty vole, kobleston to je je úchyl. Tam nechce To je exot, ty tam vole. nechci. Ne, Ale tak udělal. ty To pořád. znám náš cobblestone. Ty máš jeden kobl. 12 bylo ještě krumpáč. Jo, a 3 hlíny. Pomůž. Víte co, já jdu těžit, vy si tady hrajte. Jen rád. Hej, tak já z toho dirtu postavím cestu na druhou stranu. Ne. Je tu určitě. A tu sebe něco? Nějak? Co? Jo, Jsi- tebe. Ty Jo, babičko. tak to dělat neměl. No A právě. uvidíte se, tyjo, já chci hrát normálně. Kde je? Hej, já tě zase budu mlátit, to není fér. Super. Ne, Mě nemůže vrátit. To máš ale to odplat. se fakt nedá, jako... Fakt jo, příště budu točit sám. To vám říkám lidi, já příště budu točit asi sám. No. To je chujovina. To je S chujovina. těma dementama to pak nejde. My se jenom snažíme trošku to obzvláštnit, viď? Jo, tak to bude obzvláštní vás. Hlavně, nikdo tady neberte to dřevo, jo. Nedějte si Kokos, mám krumpáč. 6 sapliků. Tak já na to nevěděla, já jsem myslel, že máš jenom ten jeden. A dobrý. Ježišmarja, kokos. Ty vole, fakt, už to nech. No, klid. Ty tady nás zuješ a pak máme všechny věci, ty vole. Vážně Jo, exot. jsem exot, co Máme jenom jeden. Jsi hermafrodit. Na písku, že jo? Ne, hraju celou dobu na lehkou. Nebývá hlad. Mám vědět, co dobu hraju na Ne, lehkou. ne, neubejvá, tyjo, já tady chcípám, mám půlku srdíčka, neubejvá. No nám neubejvá, no, protože fakt padáme to dolů. není pravda. Hlavně nikdo, nechoďte k lávě. Skoč dolů. A nebo někam k vojdu, nechoďte s kyblíkem. Protože já si jdu vzít kyblík, na schodně. Hej, tady nahoře můžu chytat cobblestone takhle nad hlavou. Já chci... Já Ty ne! debile, hej. To... Ne! Ne, vůbec. Jedinej, ty si do něj bouchnu. Ty vole, už to nech, tyjo, fakt. Slízon, vole. Já se do toho nebo... Ne, vůbec. Bouchnu si do něj a on pak chytil od lávy. Já jsem tady takhle jenom vyšel, to bylo všechno. No, tak Ne, já to pak praštil už jsi mě. udělal, jo. Bouchnu. Si do něj No, bouchnu. tak pošli. Pak šel do plamenů, že jo? Já jsem jenom Pak chytil. Do plamenů pokojný. Počkejte, takže my teď máme jeden sapling. Jo. Sakra, tyjo, tak to obestavím. Jo, hej, uděláme gondolu. Já to pak neporostu. A už by si No, mohl strašně. stavět, Pepo, ty tady jenom čumíš. Já jdu dělat stone pickaxe a ten, ty vole, mě teď fakt jako nasere, tak ten končí. Já to tady aspoň dělám z dirtu, tady to. To stačí, chápeš, tady to se rozrůste. Už to tady rozrůstá. A na to pak až zabijeme nějakého skeleta, tak na to vypěstujeme trávu. A pak se ten dirt dá stejně pryč, že jo? Nechcete už stavět cestu na druhou stranu? Ne. Tam je truhla. Kde? Tam. Jo. No, To je debilní otázka. Aha. To v Skyblock strašně dlouho Hej, tam je nehrál. truhla, ne, je tam jenom 10 obsidiánů, ty melounový a ty a dýňový semínka. Jako, není tam. Hej Maxi, ty vždycky máš ten krumpáč skrz ten kámen.
A jo, on má fakt Cože? Že máš prostě ten páč tom skrz kámenu. ten koubel. Kde je Pepa? Teda Lízátko. Líza. Lízátko. Kam šel? Optimus Prime. Maximus Prime. To bylo hustý, kdyby prej, najednou v Transformerech prej. Maximus Prime přichází. Tak to dál. Já jdu zase těžit. Já si vzal ten cobblestone. Tam asi neskočím. Nějak jsi tam nedoletěl. Je to trošku dál. Trošku bohodně dá. Jinak, že se divíte, jenom jestli se divíte, že nepadáme, tak to je z důvodu, že jsme si ještě před hrou nastavili spam pointy. Aha, tady je všude, že jsme padali dolů. Počkat, ale Pru. Jak jsem mohl spadnout do té lávy, když jsem držel shift? Jsem chytil. no ty jdeš jakoby shift, držíš? Počkat, tak to tady není. Tak ono ti zapálil tyhle Vím, že můžeš, ne, tak to si musel vyskočit, musel si vyskočit. To ti zapalujou. Ne, ale musel vyskočit, že jo? Já, Tak, tady někdo těžte, čuňa si ty těž. já Ty zvládím. kokos, tak jo no. Tak tam máš ten krump. Mám co dělat, let's play. Hej Pepa, můžu ti říct jednu věc, vykopej mi to tady. Nevšimni si Dobře. toho hry. Jinak asi vám došlo, proč mi říká Pepa. Pepo. Lízátko. Je moje. O, Babička. No jsem jeho něco, ale tohle zrovna ne. Ne, On je ani moje to ne. děda. On je moje Ne, strejda. to taky ne. To ale... Hej, moje myšleťák. Kousnu Maximus. Já! Já, Kopnu teďka ty. tady jenom těžím. Tak tam nemáš stát, ale... Ale já tam chytil No tak tam cobblestone, neměl víš. stát, já tady kopu. Ty vole, Pepo, ty jsi nebezpečný. Jak to pracoval v Ale Magnexi. ty víš. Jdeme. Ej Maxi, že se tam dobře chytají ty cobblestone na druhé straně. Daj no. Protože ty, co mu ulítnou, tak letí ke mně, že jo? Aha. Prdíš, pryč, jo. Kolik toho máš? Za to. Když mi všechno chytáš, tak jako... No. No, Já mám 5. Chci muset levý, stříňásli. Tobě. Tak těž, já tady jdu zatím tu cestu ještě dělat. Takže vážně ten No a díl je hodně trošku dementní, dementní. jako. No, s tebou, s váma. No, s tebou, s Kňasem a se mnou je to 9 dní pokaždé. Že ano. Teď jsem ani nekop. Tak. Ty jsi nekopnul, mě kopla ta Jak se láva. tam vzadu obestavil? Pro jistotu. No, tady máš 11 stopů. Ne, Tady máš on to stop. plácá. Dík, Jo, ty uchyle. co tě volím? Běž hlídat kobl, dej mi to, běž hlídat kobl. Já jdu hlídat Jo. cestu. Dobře. Já počítám tak ještě 20. Nech se to No, 20 takových a bude to stačit. Teď hrajeme chvíli. Tady už hrajeme aspoň půl hodiny. Jenom. Co kecáš? Prý jenom ty, jak chceš dlouhý to video? Tak já to... Hodinový. Já to chci dneska ještě si jenom vyrendrovat. Si to vyrendruj, že jo? Miluju chytání cobblestone. Si makejte už jenom kousek a budeme to mít. Tak já si počkat jenom do noci, že jo? Ty jsi tak hezky obestavěl. Já mám teď tyhle jako prese. Intimní chvilka, nebudu vás slyšet. Hej Maxi, jdi na druhou stranu.
Tak, já se tím dám takový vegáč pěkný tady. Já se protáhnu. Natáčení videí na hraní je vážně náročné. Ale prosím, jak udělám to, abych měl ve videu webku jako svůj face. Musíš No já mít nevím, zelený- že by si u toho točil s webkou. Musíš mít zelený plátno. Já musím mít zelený plátno. No, nebo tam mít celý ksich a celý pozadí za sebou. Ale ne plátno. To bys tak natočit jako smusa. Nemusí, ono stačí, když bude točit. Vlastně... Ale no, bude mít za sebou to pozadí. No to tady přes Movie Maker, že jo, že bude točit prostě webku a pak bude točit ještě jedno video a pak to normálně v Camtasia hodí do sebe. No jo, ale bude mít za sebou to pozadí, že jo. No tak to nevadí, že jo, jemu jde o to, A aby ten... zelené plátno, čas na zelené plátno je lepší. Jo no, to je nejlepší. Maxi, kolik Kolik máš? toho máš? Kolik máš ty? Já, Já 4. bych se tlemil, kdyby Já 17. Hej, No to bude stačit, dej mi to, hop. hej, Já jdu na cestu. Maximus. Ale já to umím podestavit, dej mi to. Hasta la vista. Já jsem Maximus, já jsem Max. Já jenom Maximus. No ale to mám jenom jako název skinu. Chápeš? Ať to nespadne. Bacha, bacha, to by to spadne, já to vidím. Ať to nespadne. Já to umím podestavit, jo, dej mi to. Kdyby to normálně bylo. Ještě jednou. Takový úplně blicky. Trošku mi ty vole. No, tak to... No, házej mi to. Házej a hned běž pryč, jo. Skoč třeba dolů, mě to jedno. Mám, S krupáčem. Prej. Aha, ono to spadlo. bacha. Kluci, ještě musíte prokobnout. Nás. Obl. Ano, dědo. Dělej. Tak si Já nejdu nikam. hodí si pro kobo. No, já se ty mám spadnout. No já nejdu. Já nechci. No tak tady je pro kobo. Na mě někdo nestrkejte, já mám to z bedny. Jdi. Už to je pod, Hlavně to nekupej. pod Ani to, na tom už to je nehraje. pod. Potřebujeme píce, chápeš? No, tak dělej. A na co? Wow, Tak to podestav. mám to. Tak to Kam hodíme podestav. portál? Mhm. Počkej, já tady nakopu. Já nakopu ten obsidiánový. Tak a teď už to jenom zapálit. Aha. To je Ale pro my mě, to je pro mě těžký. Mně se jak nechce plácat to dřevo, co tady máme. Měli jsme ten portál dát na druhou stranu. Teď nikdo nekopejte, já vám vezmu lávu. No vem to, já vám vezmu lávu. Tak. No, on nám ukradl lávu. To není fér. Tady bys tím spadnul. Takovýho Ty dřeva. vole, to ani neskoušejte. Takovýho dřeva. Že ty to nechytne, když to leješ přímo do prostředku a... Počkej, a vím, co dělám, moc dobře vím, co dělám, jenom mě strkejte, mám kýbl. Jo, hoří to. To je ale všechno. A tam to nedošáhne. OK. Ty seš blbej, z hlavu. A on byl stejnak na konci. Ten prům. Macha, musí chytnout to dřevo. Jo, No tak Nebo to já to víte, tak všechno- hlavně nespadni, jo. Teď ti všechno na mě. Jasný, už tě vidím. já ti jsem hodně lávu a můžu zase těžit. Tak, teď beru ještě útoč. Dobrý, mám všechny. Tu bednu mám vzít. Prej ty haluci, No, halucinogení, obličky. Ty už jsi zpátky? Teď.
Ne, počkej, sem to nemůžeme dát. Tak máte všechno z toho. A teď prostě. Jeden kobil mi sežeň, kámo. A jsme No. bohat. Teď jsem ti to... Teď jsem ti to... Já zasadím ten, jo. Jí, co jsme, jo, dobrý. Zasadím ten. Proč bychom měli být bohat? Proč bychom Počkej, já ti sem udělám, tady jo, hele, teď jsem to hoď. Hej, proč bychom měli být Ani. bohatí? Maxi, proč bychom měli být bohatí? Počkej, hodí. Jo. Tam. My jdeme pro písek. Ne, my jdeme na skeletona. Tady potřebujeme trávičku a žrádlíčku. Tak tam nejdu. Spádni, ty uchyla, zabiju tě. Ne, on mi jenom z něho dropl šíp. A víš, jak mu nasere. Už máme. Počkejte, teď tak zase nikdo netěžte, já musíme tady udělat někde nekonečný zdroj. Počkejte, běžte jen natěžit ten. Běžte jen natěžit. Rychle, ještě nějaký kabel. Já taky ne. Já nemám kompa. Já jsem teď udělal farmu na sugar, Tady jo. takže jako... Chci se trošku ujezdit, ale... Teď já se musím jít zabít, jo, já musím jít HPčka. Co s pomaloučím? Tak. Těžíte někdo? Já uděláme ten nekonečný zdroj, Tak mi někdo dejte ten krumpoč. Tak než musíme natěžit to, aby jsme někam mohli dát, jo. A tu farmu na sugar, co jsem tady plánoval. Už máme 4. Ty máš 4? Já mám 2, ty máš 2. 5. 6. 7. Teď jsi měl úplně velikánský lap. To mě to jede furt na 60 fps. 10. To stačí. Tady je Tak, taky, jo. teď vezmeme vodu pryč. Tady já jsem chtěl udělat... Počkejte, kde je ten led? On je tady. Víte, takže mi někdo dejte, kde je ten kabel? Už ho mám. Já jsem spadl do záhrobí. Help me. Hello, help me. Chtěl bys co? Help me. Halo, tady. Oh, je Aha. tady. Máme nekonečný zdroj. Help me. Jo, voda. Dej tam tu vodu. Pomůže ti, kámo. Už nejsem. Už nejsem suchej. Hele, nekonečný zdroj. Jsem ho našel. My jsme udělali my. To není nekonečný zdroj, to je výřivka. Výřivka. Moje koupelna. Jo, tam jich je, A jako kámo, my tam jich nebudeme je. mít písek. Já sice nemám meč. Jdeme. Uhni, já si ho vezmu. Ty vole, Nervost a luk mi spadly dolů. Vole. Dělej. Ne. Pohodě. No a stejně to mi A já nedal jsem nic, prostě jo. viděl, jak napadá ta kost. Ne. To musím zabít. Tak tu hlínu ještě potřebujeme. Nespawn. Takže máte jednu tu hlínu, jak tady byla, jak tady padala. Já něco udělat do nedru, jo? Tak buď to se portá. Do nedru něco. Co jdeš dělat? Jednu. A nebereš si hlínu. Neboj. Ty jo! Se mi to nepovedlo. Pojďme. No to taky, ale ty jo. Spadnu. Já něco potřebuji. No. Kluci, máme 6 boumínů. Tak udělej farmu na Máš ty na kost? melony. Navíc Jo, jdeme jo, musí dělat. Takže to třeba. Jo, Ne. máte jedno síť? Jo, ne, A jo. zase se mi to nepovedlo. Koho? Sít, ne. Koho?
Přijde. Jo, si ti můžu říct. A to je dobrý. 1, 4, 3, 5, 6, 7, 2, 2, 4, 5. Čuňás, dej mi jeden kobl. Se ho tady chytím. No, to určitě, sam ho mám málo. Já potřebuji jeden kobl, aby jsme mohli udělat farmu. Ty potřebuji... Tak na babi. Mě se to laguje. Na něco, Lagy. ale když to musím dát, protože jinak snad vzali. Jo, Já nemám, jsem to. cože, Mně to jede na 108 FPS. Já jsem v nedru. Počkejte, mě se to fakt jako seká teď. Mně to jede na 100 FPS. No, Cože? To. Mně to jede já na mám na frapsu. 120 FPS. Au. Tak já myslím, že bychom to tam mohli ukončit a teda my tady off-screen asi něco uděláme a teda zase možná u dalšího dílu tady s těma dementama, takže čus. Čau.